Václav Havel pro mě a pro celou řadu generací znamenal silnou morální autoritu, kterou si neseme v sobě a dlouhá léta a dlouho si je poneseme, protože nás všechny ovlivnil, všechny nás poznamenal. A pokud bych měl najít paralelu k tomu výtvarnému umění, Václav Havel už v dětství kreslil, maloval, měl velmi úzký vztah k umění. Vzpomeňme si jeho sbírku Antikódy, které jsou na pomezí výtvarného umění. A jeho vztah k umění taky demonstruje vlastně velká transformace a proměny Akademie výtvarných umění nebo založení ceny Jindřicha Chalupeckého společně s Teodorem Pištěkem a Jiřím Kolářem. Chalupeckého znal osobně a měl k němu úzký vztah a vedl s ním dlouhé debaty, takže je to bez diskuze, kdy poznamenal celou uměleckou scénu.